Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marie Kinsky. Paní Marie Kinsky pochází z Francie, že? Ano, to bude hodně slyšet, ano. No, ale přistěhovala jste se do Česka vlastně i s vaším panem manželem. Ano. A taky proto, že tady spravujete majetek po rodu Kinských. Ano. Což je ve Žďáru nad Sázavou, nebo kde? Přesně tak. Ve Žďáru nad Sázavou, ale vy se věnujete hlavně tanci? Ano. A to je vlastně, to jste taky studovala ve Francii, že jo? Máte hodně dobré informace. No, asi 4 zatím. No. A co teď děláte v poslední době? Tak, co dělám? Mám teďka spíš 2 různé funkce. Řídím ten Centrum choreografického rozvoje, který umožňuje umělcům se rozvíjet dál, a hlavně choreografů, pedagogů a trošku taky kritiky, tak začneme trošku pracovat taky s kritikou, ano, což je hodně zajímavý. Tak děláme seminářů, produkujeme práci zajímavých umělců a uvádíme taky představení a chystáme taky i festivaly. Tak jestli na tom máte zájem, tak za měsíc. No, tam kolega jistě něco připraví. Ano, ale korekce proč ne? No, víte, co mě zajímalo, a už jste taky udělala nějaký taneční vystoupení ve Žďáru? Nebo zorganizovala něco takového? No, tak my jsme pozvali už něco jako 20 skupin ve rezidenční pobyt, ať můžou tam tvořit. Jo. A zároveň děláme po 3. mezinárodní festival. No, protože vám tam patří zámek, že jo? Tak patří to manželem. Manželem, no tak. A je možná trošku rozdíl taky. No a to jak si, tím se nemusíte zabývat starostí o ten zámek? Co myslíte jako starostí? No, jestli se o to musí starat jenom manžel, nebo i vy, nebo... No, některé části se věnuje on, některé části já. Jo. To záleží na kapacitu. A vy máte který části? Spíš ten kulturní a kulturní částka a zároveň trošku ta rekonstrukce jedna částka toho. A rekonstrukce jedné části nějaký. Ano. A který? No, ne, co vám řekne? Co, jestli to vám řeknu? Tak je to část toho, protože tak Žďár je areál, který je i bývalý klášter. No. To tam nemusíte. I zámek zároveň. Ano. A teďka pracuji na rekonstrukci nějaká částka toho zámku. Toho zámku. Ano. A dohlížíte na řemeslníky? Trošku ano. Mám samozřejmě tým, architekty a tak dále, to nedělám sama. Sama, ne, to věřím, ale... No ne, ale já když slyším rekonstrukce, tak to je někdy hrozný, že jo, s těma řemeslníkama. No, to záleží, jak oni mají zájem o své práci. Tak, no, já vím, ale tak jsem si říkal, že na takovém zámku to muselo být takových zkušeností někdy hrozných hodně, ne? Tak je to komplikovaný, neznamená to, že to není zajímavý. Jo, takhle. No, zajímavý to je určitě, no, když třeba nepřijde a tak. Ale hodně práce je určitě. Jak to vyřešit bez něj, nebo že dostal zaplaceno a neudělal to. Ale... Já si myslím, že tak, když hodně často ty lidé milují jejich práce a když oni to dělají dobře a když jsou sváleni pro to, že dělají to dobře, tak mají radost. No, ale vy jistě jezdíte do Francie taky, ano, že jo? No a tak jak tam na to koukají, že tady žijete ve Žďáru a v Praze, že jo? Vy žijete i v Praze, ne? Ano. Jo. A taky. No a tak jaký den to dělá na tu část vaší rodiny, která žije ve Francii? Jezdí sem za vámi? Ano. Jo? Ano, a jdu taky k nimi, tak ano, se vidíme. Že se vidíte. No, takže nakonec vlastně tady můžete dělat něco, co možná ve Francii by se dalo dělat těžko, nebo hůř, jo? No, to se dá dělat, ale hůř, a tak mám tady mnohem více svobodu. No a bylo by něco, co byste doporučila, co by se tady mohlo přenést z Francie? To dobrý, co by tady ještě bylo potřeba třeba? Jestli něco takového je? Tak přines něco dobrýho ze Čech do Francie? Ne, z Francie do Česka. Do Česka. Kvůli jídlu? Ne, kvůli jídlu. Čemkoliv. Čemkoliv. Odchování, oblečení. Co byste tak si myslela, že by si z Francie mohli Češi trošku půjčit? Půjčit Čechy. Co chcete? Já se ptám, jestli máte něco, nějakou představu. Teďka nemám představu. No tak my určitě sýry, to víme všichni, že jo, to francouzský vína. Vína, no, sýr, vína, no tak. No já si myslím, že tak přiznal jsem bych, tak trošku jako vy nějaký koncept pro kulturní politika, to určitě. No. Koncept pro kulturní politiku. Jo. Pan Stranský by chtěl koncept pro zdravotnictví. Ano. Hele, byste všichni chtěli koncepty, to bychom tady nedělali nic jiného za chvíli. To vás nezajímá? Nezajímá taky, no ale tak to víte, koncept to je nadlouho a každý má tady svůj. My jsme zvyklí mít 10 milionů konceptů. Aha. No a každý má svůj koncept a ten druhý se mu nelíbí, že? No a máte něco, co si užíváte ještě kromě té vaší práce, co si ráda užijete, jak si v Česku, co tu máte ráda? Tak mám ráda přírodu. Přírodu? Ano, a tak když je to možný, tak mít klid. Proměň v přírodu, tak jsem moc šťastná. No a to tam kolem Žďáru máte, tam je Vysočina, to je krásný, ne? Ano. Že jo? No, tak kolem Praze taky. V Praze taky, no. Jak je to daleko z Něvkovic do Žďáru? No, asi kolik? Teď já to odhadu. Dobrá otázka. Se znáte ze spory, nebo co? Ano, ale nevíme přesně, ale víme, že musíme se navštěvit. Ale určitě je to blíž než z Prahy do Žďáru. A zajímavé je, že vám tak jaksi imponuje Vysočina, že jo? Ano. Já to chápu. To nás teda spojuje, protože já jsem z Vysočiny taky původně, tak to je takový téma dneška. Já skoro taky. Opravdu? Teda ne z Vysočiny, ale jezdím na začátek Vysočiny. Jo. Kde? To vám neřeknu. Tak možná, to není úplně pravda. Je to pravda, tam začíná Vysočina, no. No, do Hněvkovic to mám, jako kdybych kamenem dohodil. Tam bych kamenem dohodil. No a my jsme se tady, prezidenty naše znáte? Neosobně. Ne, to nemyslím. Ne, my jsme to tady probírali s panem Stránským. Studujete politiku českou? Netolik. Netolik. A když něco zahlídnete, co tomu říkáte? Když něco zahlédnete, co tomu říkáte? Že tak to je, kde se cítím hodně jako cizinka, protože to jsou hodně věci, které neúplně pochopím, musím říct. No ale tak vy máte tam taky o zábavu postaráno. O, samozřejmě, tak. Tam taky. Nemůžete taky tolik nám... Mě chybí slov, ale nevěď. Tak nemáme to o mnohem lepší, musím říct. No, tak, no. Ale vy mluvíte výborně česky. Aha, no, dobře. Mám trošku taky díru v hlavě, tak já si myslím, že musím zlepšovat tohleto, ten váš mozek, no. Pardon? Můžu vám potřebovat. Pane doktore, řečový centrum je kde? No, ten je tam na té levé straně pod vaším... Ano. Tady, jo. Ne, pod vaší pravou rukou, ano. Na levý tady, jo? Ano, tam, kde zrovna teď. Tady, jo. No, trošku víc dozadu. Tak jestli máte nějaký systém a to se začuje, tak... A je třeba možný, když umíte třeba 3 řeči a bacíte se do hlavy, že vám jedna vypadne? Ne, všechny rovnoměrně se rozložejí. Tak, ano. Jo. Ne, to mě zaujalo, teď mě to napadlo, když to mám před sebou, že vám vypadne třeba francouzština. No, ale to je obdivuhodný a pro francouzsku je to moc těžký, si myslím, čeština. No, jako francouzština pro Čechy, já si myslím, že to úplně stejně. Francouzština pro Čechy taky. Ale zase u nás je výhoda, že máte Havlovo R. Že mám? Havlovo R. Aha. on mluvil trochu francouzsky. Marie Kinsky. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.